Před ústavním soudem může skončit nový zákon o odpadech. Sněmovna ho schválila tento týden. Stěžovat si chce Čáslav kvůli poslaneckému návrhu, který zpětně ulevil skládkám. Ve sporu jde o stovky milionů pro obce i pro stát. Hora odpadků za městem roste. Kompenzace pro Čáslav ale podle radnice neodpovídá. Na skládkách to funguje tak, že část odpadu jde použít na stavbu hrází, cest a další úpravy, aby se po nich dalo jezdit, nerozpadaly se a podobně. Tato část je osvobozená od poplatku. Spor v Čáslavi se vede o to, jestli to skládka správně vykazuje a kolik měla vybrat a kolik odvést. My jsme si spočítali, že za 3 roky jsme přišli o 600 milionů korun. Čáslav není sama. Zajímat se začaly i Benátky nad Jizerou a Hořovice. Sněmovna ale zrušila poplatek, pokud se odpad využije a nejen ukládá. Zpětně od roku 2015. Nebyly to odpady, byly to materiály na technické zabezpečení skládky. V tom je meritum věci. Senát to odmítl, sněmovna ho ale přehlasovala a zákon prošel i s úlevou pro skládky. Mně to přijde, že to je ušito na jednu konkrétní kauzu, což je úplně jako špatně, je to nesystémové. Asi není 9% odpadu a 91% toho, co by zajišťovalo to technické zabezpečení skládky. Říkali jsme to ve výboru, říkali jsme to na plénu, říkali jsme to v senátu, ale je to něco, co tady nakonec i přes náš nesouhlas prošlo. Firma, které se spor týká, odmítá postup radnice. Tvrdí, že dodržuje zákon i povolení, se kterým skládku provozuje. Jako provozovatel skládky vždy odvede všechny poplatky, které má povinnost vybrat. My jsme připraveni se obrátit na prostřednictvím senátorů na ústavní soud a věřím, že to zastaví. Sněmovna taky schválila, že skládkování komunálního odpadu zdraží, ale může fungovat o 6 let déle do roku 2030. Karolína Jelínková a Milan Brunclík, Česká televize.